rozpovedz o tom. Kde si bol, s čím si bol spokojný, s čím menej? Tak vlastne vybral som si, vlastne mal som nabídku z českej extraligy, tak ja som to vzal a trošku proste hold mi to nesedlo a nebylo to úplne to, co bych od toho očekával. A potom přišel trade vlastně do Vítkovic a tam jsem měl zdravotní problémy, měsíc jsem nebyl na ledě a potom už to bylo těžký, i když jsem se vypracoval potom do první liney, ale Vítkovice neměli takovou sezonu, jak se očekávalo a i když nějaký zájem tam ještě byl, tak vlastně se tam řešil nějak finance a prostě jsem se rozhodnul, že nebudu čekat a že se vrátím tam, kde se mi dařilo a kde se cítím dobře. K tomu Olomoucu, kdyby si více něco povedal, tam jsem pohyboval mezi druhou, třetí, dobře si pamětám. No, druhá, třetí lajna a já už jsem k tomu něco řekl a nedopadlo to moc šťastně, takže já už bych to radši nechal bejt a prostě se stalo, ale zase doufám, že mi to třeba posílilo po psychické stránce, co je taky důležitý. Keď si se byl tu pozerat na finále, tak si myslel v té chvíli alebo v tom čase, že se vrátíš sem do Bystrice? No popravdě šel jsem se podívat, jenom protože mě to zajímalo a protože, jak jsem říkal, město a vlastně všechno kolem mám rád, takže jsem se rád přijel podívat a zazpomínat a vlastně když jsem viděl ty kluky, jak tam jdou to finále, tak mi to bylo trošku líto, že tam nemůžu být s nima a hodně tyhle ty vysoké ambice, které tady jsou, tak určitě mě přilákaly zpátky. Co hovoríš na současný kádr? No tak opravdu, když jsem sem přišel, tak jsem se docela lek, že tady už skoro nikoho neznám, takže teprve se nějak tak poznáváme a to se uvidí, jaká bude příprava a všechno. Těžko teďka takhle soudit. Kde jsi ty absolvoval tu letnou přípravu na suchu? Já už 5 let spolupracuju s kondičním trenérem, který mám v Praze a ta příprava vlastně, kromě minulý rok, kdy jsem měl povinnou v Olomouci, tak mi to funguje a proto jsem to zase takhle zvolil a jsem s tím spokojený a těším se na let. Trenér Osrach do něčeho nenutil, co se týká letní přípravy, aby se aspoň na čas přišel? My jsme se ani vlastně o tom nebavili pořádně, ale s Verinkem se dohodnul, že vlastně přijedu na let a takhle to bylo i v minulých sezónách, takže to nebyl žádný problém. Když si to byl první raz, tak jsem měl dvojroční kontrakt, jak se dobře pamatám. Já jsem měl rok plus opci a to mi uplatnili. A je to teraz tak znovu? Ne, teďka mám podepsanou smlouvu na jeden rok. Ještě jako vidíš ty výpravu, která je naplánovaná na fanická kvality, superová kvalitu tohoto tréninku? No, je to určitě zajímavý, já se na to těším, že to nebude týmy, proti kterým se hraje běžně a člověk se aspoň podívá, jak ostatní ligy jsou na tom, takže docela mě to zajímá a těším se na to. Si spomínal, že si tu malou hráčov spoznal a predsa len niektorí tu ostali, ktorým si ja predtým rozumel, či už v útočnej formácii alebo celé repeťky, keď to tak vidím? No práve, že si myslím, že moc s týmhle klukama som nehrál, sú tady hodne tí mladší a tí starší, ktorýma som hrál, tak už tady nejsou, ale tak to sa určite zmiení a určite sa poznáme a myslím si, že to bude v pohode. A Matoušek, Zigo, Lamper, Lunter, to sú mena, ktoré tu boli. Určite, tak to vlastne byli mladí kluci, teďka už sú to skúšení hráči, takže uvidíme. Ty osobně si trůfáš na tu sezónu úspěšnou, kterou si tu mal z hlediska i té produktivity strácké? Tak očekává se to ode mě, takže já to musím nějak přijmout a doufám, že se mi bude dařit a že na to navážu. Dobre, díky moc. Byla Banská Bystrica před začátkem sezóny jednoznačná volba, alebo si mal jiné ponuky? Tak měl jsem něco z Čech, ale z první ligy a rozhodnul jsem se, že nechci udělat krok zpátky a proto jsem si vybral vlastně Banskou Bystrici. No. Cílem v této sezóně bude ten titul do třetice? Tak to nikdo neví, tak my v to doufáme, ale samozřejmě to je strašně daleko a těžko teďka o tom mluvit.